Zdravím ze Šumavy dneska z lesů tady, kde jsem natáčel před pár dníma toho vlka, nebo natáčel jsem vlky, nebo jsem se aspoň myslel, že natáčím vlky, a bohužel jak jsem z toho byl takový docela rozrušený, když to řeknu, tak s takovým způsobem, co jsem viděl, tak jsem z toho rozrušení nenatáčel ty vlčata, který se tady prali o igelit, nebo vlčata, oni jsou odrostlí, ale prostě jako mladý vlky, asi tři, dohromady je to snad pět vlků, asi pár a tři malý, a nejsem si jistý. Je to tři hektarová plocha, hodně členité, skály jsou tady, fakt citlivě pěkně udělaný, jedle tady rostou smrky, je to tu fakt pěkně udělaný, fakt pěkný. Tady ta lávka je dlouhá poměrně dost a ta vede prostředkem toho výběhu, jak bych to nazval. Přetřek tady je poměrně dost. A říkám, je to hodně členitý tam nahoru, můžou kdekoliv být. Zatím jsem tu chvíli nenašel, jsem tam neobjevil jsem ještě ani jednoho. No a abych dokončil to, co jsem začal říkat na začátku, když jsem tu byl s těma dětma, tak pršelo, bylo ošklivě, bylo tu pár lidí a přesto jsem vlka natočil poměrně zblízka hodně. A jak jsem říkal, jak jsem byl takový rozrušený z toho, že najednou vyběhli ty mladí a tahali se tady v nějaký igelit, což taky není nic dobrýho pro pejsky nebo pro vlky, tak jsem to dělal všechno opačně. Když jsem si myslel, že natáčím, tak jsem to měl vypnutý, protože je to takový červený nápis a já jsem to furt schovával před deštěm na tom displeji před deštěm, takže jsem ani moc neviděl, takže jsem nenahrával. Nahrával jsem v pauzách, kdy jsem si nahrával nohy, boty a zábradlí tady toho tý lávky. Takže jsem nakonec doma zjistil, že tam mám jenom ty první dva záběry, tak jsem se vydal dneska, už mám volno a je inverze, je tady sluníčku, je tady krásně, tak jsem si myslel, nebudou lidi, natočím něco, no zatím tu chodím už docela dlouhou chvíli a nezahlíd jsem nic, takže ještě tady chvíli pobydu, dá se tady sedět, jsou tady takový jako přístřežky, ale mohutný opravdu, to je parádně, to je vydělaný celkem. Popisky tady vlčího chování, jo, tak to znamená různý ty postoje toho těla, protože tady, když jsme je pozorovali, tak jsme pozorovali, jak s těma mladejma si hráli, nebo jak je spíš hlídali. Když tady byl někdo, když byli malí v létě, ještě mnohem menší na začátku léta, tak prostě byli tam nahoře na skále, na sluníčku, tak já jsem pobudil, jestli si taky nevylezli na sluníčko, ale spíš si myslím, že byl někde zalezlý, že třeba byl nakrmený, nebo přeci jenom vlci přes den nejsou tak aktivní a nevím, čím bych je nalákal, aby vylezli. No, snad se mi to podaří, když ne, tak dobrý výlet na Šumavu, ještě se budu podívat na nějaký jiný zvířata, jestli tu vidím. Už jsem natočil veverku, tak možná, že natočím ještě něco většího. Půjdu se podívat tady po tom výběhu. Je to, jak říkám, u obce Srní na Šumavě. Kdyby se někdo chtěl podívat, kdy se jede, kdy se vyjíždí ze Srní na Modravu jako směrem vlastně ven ze Srní jako na Antigol, nebo bych to přiblížil, je to směr na Modravu prostě. Tak je to hned za Srním a je tu parkoviště, je tu středisko takový jako pěkně udělaný, naučný, takže tam, když tady nic natočím, tak se aspoň podívám tam, tam má nějaký kostry vlčí a vycpaný vlky a tak dále. Takže držte palce, ať něco natočím a nezmatkuju jako před pár dníma.
tak se mi vyplatila trpělivost. Opouštím to tady, zmrzá jak se bolí lejno. Ale stálo to za to, protože nakonec se objevili všichni věci a s nějakýma těma hlasovýma projevama, takže jsem spokojený a doufám, že jsem tím navnadil lidi, kteří třeba mají rádi přírodu a vlky, tak jako já, a zavítaj se někdy. Tak se vracím z úspěšného lovu s kamerou na vlky. Tady ještě záběr na Šumavu. Takovou zase trošku jinou, ne tak profáknutou. Dole je slyšet šumění říčky Křemelný. Tady to, ten kopec, který na tom foťáku vypadá jako že nic, ale jinak je to docela příkrý kopec, to je Křemelná. Tam dole inverze hnusné, do které za chvíli pojedu. A tam v těch místech, kde přechází kopec Křemela a pak tady ten vršek, co kouká, tak tam je schovaný hrad Kašper, který byl vidět ještě, když jsem jel sem před pár hodinama. Teď už bohužel je taky toho pohltila ta inverze. Já se teď vypravím ještě pokusit natočit další tady zvíře, a sice bizona. Tak tady slíbený bizoni, celá rodinka na konce. To je největší, ten bík, asi je to bík teda, on tam je vzadu zalezlý za tím senem. To je taky nějaký bíček. Jsou to sice původní obyvatelé Šumavy, to byly zubři, ale docela by se sem pásli. Malce k nám vyleze, to je škoda. Nevadí. Že to je bizoní klupa, nebo jestli to je rodina a nějaký někdo, kdo jim dělá křeno na Prášovi. Prášovi, šumavská obec, kde mají tato zvíře držení už řadu let. Tyhle zvířata teda už je srdce.
Já ještě zkusím vyrazit za bobrama, jestli něco natočím. Ještě bych se rád podíval tady, jsem na Šumavě na jedno zvíře, který sice asi neuvidím, ale jeho čerstvou činnost mám pro bobry slabost, protože jsou to prostě borci, který dokážou za pomocí zubů udělat takovouhle paseku. Ten strom dlouho nevydrží, tady ten průměr tak, já nevím, přes 20 cm. Tohle to není zrtičky, nějakých, jak jsou ty na to dřevo, to jsou hobliny, které prostě bobři jsou schopni vytvořit, jo. To je prostě úžasný. Jinak, aby nebyla mílka, nějaký rybníky, nížiny jsme na Šumavě, tohle je křemelné, možná nevím, 800 metrů nad mořem, nedovedu to odhadnout přesně úplně, ale určitě je to Šumava, kde není nějaký rozsáhlý komplex takových těch vlídnějších toků, ale to bobrům nevadí. Kam až oko dohlídne, tak všude je vidět jejich činnost. Oni si to takhle prostě rozvrhnou. Skládají ty stromy popadaní přes vodu a tím jsem to jednou říkal na tom jednom videu a tím udělají prostě takovej jakoby překážku pro to, aby další dřeva, další čistoty se zachytily a prostě udělali jim tam tu hráz, no. To je takový dobří za jedna na spadnutí. Já se pokusím tady po té stezce. Pochopitelně, že bobry asi neuvidíme, ale tady všude, tady mají takovou cestičku hodně uplácanou v vodě. Tady načnutý všude stromy. Ještě tam proti proudu jsem viděl právě padlíce stromy přes tu vodu. Míčko už je za lesem. Tu se začne snívat pomalu. Je to paráda,
Příroda, příroda. Všude se nám připojčil. Takže vystří. Vystří stromy. Tady někdo pomáhal pilou. Jo. Že to je takový bobří království na Křemelný. To je finále, protože to je prostě strom, který má průměr no, hodně přes půl metru. To je úžasný prostě, fakt úžasný. Možná možná 3/4 metru průměru. Jo, tady to padlo přes to, to bude základ. Pro se to tu nikdy nerealizuje, ale takhle oni to mají, že prostě porazí ten strom. Takže to je ze Šumavy všechno a těším se zase někde v přírodě na skle.